Takže čau lidi, dneska si ukážeme, jak nainstalovat hru Counter-Strike. Budete k tomu potřebovat uTorrent, pokud ho nemáte, budete mít v popisku videa. Takže budete tady mít tuhle stránku, bude v popisku videa, si dáte guest his torrent, dáte povolit. Takže tady si vyberete s těma, kliknete na ty tři tečky, vyberete si kam chcete, aby se vám to uložilo, dejte si to na plochu, až se vám to stáhne, mělo by to vypadat jak takhle v téhle složce. Vy si tu složku otevřete a budete tady mít tyhle tři věci. Dáte setup, dáte ano, dáte si OK, jak chcete češtinu, pak si to nainstalujete na plochu, mělo by se vám ukázat tyhle dvě věci. Přes tuto je udapte, jakože budete updateovat nejnovější verzi té hry. Takže až se mi tohle stáhne, já už to mám vlastně asi tu, jo, až se mi to stáhne, dáte pacht, tuhle věc, jak si s tím updateujete jakoby nejnovější server, si dáte do té složky a tady je vlastně aplikace, na kterou kliknete a hra by se vám měla spustit. Pokud byste potřebovali pomoct ničím, pište do komentáře. Doufám, že se vám tohle video líbilo, doufám, že se vám pomohl a zatím zdar.